Hele, pojď taky. A nefilmuj jenom. On netancuje. Jo, Aničku, ty máš fakt boty na tančí. Jo, pěk šumím. Ale to musíme znát. Musím to trošku rozhýbat. A keď hovorím rozhýbat, myslím, aby si prešiel na To by znám. to není fotbalový Michael. Kalibore, viděl bych to na... Dávej, já tam cítím kytary. Jak tam počím od začátku. Rozhodně zůstanu přestaň. Vážně, Renko. Aby jsem byl krtom kamerou. A nebo ruky na stůl! Môžem to nakrývať, aby som zapojil do tanca ty? Ne, dobrý. Sorry, nechcel som ti šiať. Já nemusím. Hele, vážený, Jarda má solo. Počkaj, no ešte sa tam... Nechcem byť doterný, ale aby to bolo rovnocenné. Já takhle. No pořádně, děti, pořádně. Vážený, ja neviem približovať ani oddalovať, takže urobím... Jardo, a teď jenom hlavou pravou nahoru. Hele, Jardo, to není hokej a bodyček, rozumíš? Vraciem, ešte takto zatočíme, aby tam bol nejaký Ale efekt. tady, to chce pořádný techno. Tancujte, ne? Hlavne to nechoď prepínať, dobre? Kde to má? Ale tady mají kytaru. To je stejně jak v tobě, ne? Hele, No počkej. No jo, tak to jsem si To by taky šlo? No dobře, no. To je klasická rendová dvojka, já jsem nebyl tam ten třetí ještě pak. Jo! No. Hamburger, kdo se hlásí do hamburgera? Rozhodně.